Tak čau lidi, jsem tady zase s vlogem, konečně, tentokrát tu máme i Kovyho, opět v lomu, v pískovně, tak doufám, že se to bude líbit. Tak to jsem nečekal. Doufám, že nebudu moc funět. Tak to jsem ne. Jede to Kovy. Ty vole, jsi hovado! Co? Jsme vyjeli a hned mohlo být srážka, super! Po dlouhý době jsem rád, že můžu zase jezdit, jsem zvědav fakt dlouho, jak dlouho mi noha povolí jezdit. Doma jsem zatím vydržel cca třeba hodinu jezdit v kuse, jo. Tak uvidíme, jak dlouho dneska. A jsem rád, že konečně můžu natáčet enduro vlog, protože jsem fakt dlouho ho nenatáčel. Ne, že bych nejezdil, jo, ale prostě nechci moc natáčet v lese, kde to není dovolený. Přeci jen to dávám na YouTube, že jo. A tady v tom lomu, tak to je prostě pecka. Opatrně! A určitě chci poděkovat firmě All for Two Wheels a Lead Clean za možnost vlastně, že jsem se s nima domluvil ohledně soutěží, co nás čeká vlastně tento rok. Je to úplně super nabitý soutěž, má každý měsíc jedna skvělá soutěž, tam nejezdí! Tam to je na hovno! A vlastně Enduro Camp, což je pecka. Jinak objednávat určitě, kde já objednávám, tak je to od All for Two Wheels produkty na stránce motoshop42.sk. Tak si dáme první výjezd. Pohoda! Pojď, pojď, pojď! Super! Dneska se těším, protože Kovy vzal motorku, to vidíš, že vzal motorku. Ale že vzal kameru, takže budou i záběry od Kovyho, což je bomba. Takže bude aspoň lepší videjko. Budeme jezdit po cestě, ne jenom. Po cestě umí kdo jezdit. Wow. No, to říkám.
Klid! Dobrý. Kautu? Jo? Já chci stihnout ten volej, víš? Jo. Jo, tak kautu. Prdele! Tohle jsem chtěl vždycky zkusit. Jo! Tak příště ale rychleji. Hovado to sjelo. Já jsem se bál upřímně. Přece jen kotníček ještě není úplně zdravý. Taky proto uvidíš ve videu, že hodně často sedím. Au! Který to byl? Ne? Tu ten? Tu ten? Jsem tu! Tak, kovy, ukaž se! Chlapče! Doufám, že moc nefuním do toho, protože... Já to neslyším, že jo? Tak doufám, že až to budu střihat, tak tam bude jenom... No, ale chce to větší kondičku teda, upřímně. Chce to větší kondičku. Jinak noha, já nevím, jak dlouho jezdíme, možná půl hodiny jsme tady. Noha je dobrá, jen... Jako cítím kotník, že tam je. A přidej! Přidej! Ty vole, dobrý! Chceš pomoct? No jasný no, jsem říkal přidej. Postavíme ji, ne? Teď takhle nevytáhnem. Normální po... Rychlost tam je, ne? Hop. Tak šup, benzín vole. Nahoru. Tak. Zvednu i tebe s tím, vole. Yes! Jsi se lek tady toho kořene, viď? Jo, no. Tak pojď. Dobrý. Na frajera, vole. Jinak než tuto video vydám, což vydám třeba během týdne, aspoň doufám, tak se nám brutálně blíží Erzberg. Chtěl bych natáčet vlastně všechno spojený s tím Erzbergem, vlastně i s Kovim, že jo? Ať jdeme spolu. A jak cestu tam, tak různý závody,
tak vlastně ten závod, na který my jsme se přihlásili, zatím jedeme prolog, ale furt mám takovou tendenci si zaplatit celý závod full time takzvaně, protože co když náhodou se dostaneme, že jo, do toho hlavního závodu. Takže furt mám takovou tendenci, že bych si to chtěl zaplatit. Jako když se nedostaneme, že jo, tak nám ty peníze vrátí, takže to je v pohodě. No a v srpnu, na konci srpna, ještě před Enduro Campem, protože Enduro Camp máme domluvený na 4. a 5. září, což je první víkend září, tak poslední víkend v srpnu jedeme s Kovim do Srbska, tak jsem zvědavý, jaký to tam bude. Hrozně moc se těším, jak na Erzberg vlastně, tak na Srbsko. A samozřejmě na ten Enduro Camp úplně nejvíc. No tady to sedeš? Dá se to? Jo, dá se to. Ty vole, kam pojedeš? Ne! Ne! Vypni to! Proč to děláš? Já gumu máš? Cože? Jak se svezla holka? No, ale gumu máš dobrou. To by ti visela už dole. Ty krávo. Já jsem normálně čekal, že přeletíš nebo něco, vole. Jo, jo, jo. Yes! Počkej! Pojď, ty vole! Dobře! Dobře ty! Co chci dělat? Já ty to chceš si takhle, jo? Tak to si hovado, ne? Kámo! Co je? Nejsi jistý? No, nejsem. Nejsem.
Tak jsi z lesa, vole, pomaličku dolů, vole. Pomaličku dolů, vole. Ty vole, víš, jak to klouže, ty čuráku. Hej, já bych normálně vyslečil se teď až dolů. Já. Počkej, já dolů nemůžu jít, vole, já mám nahoře motorku. Já mám průser, vole, já tam mám nohu pod tím, vole. Vole. Já tam mám nohu, vole. Já vytřebuju nohu ven, vole. Jo. Zastav si benzín, vole. Dobrý. On půjde jenom střepadu. Ty vole, jak ji dostanu dolů. No dolů půjde sama, vole. Jaký pust? Ne, já ne, vole. Tady máš šutr velký. Když ani nechci šoupat takhle, vole. Tak ji zvedne. Taký zvedner. Pustí. Drž předek, já nadhodím zadek. Držím. Já ne. Já nechci lesit, nejde kopec na hlubí, vole. Pouštím. Pouštím. Pouštěj. Ty vole, vidíš, jak to klouže? Ty krávo! A co chceš dělat? Jo, ty to chceš si takhle, jo? No tak to si hovado, ne? Kámo, jsi si jistý? Jsi si jistý? Nechceš pomoct? Ej, já jsem normálně myslel, že se jdeš až dolů. Počkej, já dolů nemůžu jít, vole, já mám nahoře motorku. Já tam mám nohu. Počkej, vole. Zastav si benzín, vole. Pouštím. Hej. Jo, vidím. Ty jsi si vzal dneska brusle. Hej, ty vole, to snad ne. Dobře, ty. Hele, teď mě vyvez nahoru. No, a nic. To jsem se fakt upřímně teďka zasmál. Yeah.
Pecka. Pohoda. Takhle se to jezdí, vole. Ale cítím na tom zadku, vole, jak to na tom písečku vždycky klouzne. No super, vole, super. Ty král, tady odsaď, kdybys to viděl, jo, tak bys to nejel. No, lidi, tak teď jsem zvědavý, jestli to dám. Protože ze spoda to vypadá hrozně, ale vždycky se říká, že se má překonat strach. Jestli se rozsekám, tak Erzberg není. Jo, vole. Jo! Jo! Ne, tak teď se mi to nepovedlo, no. Musíte povzbudit Markusa, jako aby do toho šel. A pojď. Pojď. Hop, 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 pojď, pojď. Ty vole. Se zvrknutým kotníkem, pičo, vole. Ty vole. Jsem se zalék, vole. Co ti z toho vyteklo, bro? Ne. Možná z nádrže. Chyť si, já ti šoupnu. Šup, hop. Tak pa. Super, vole. Utěkaj! Dokážu na ní blés asi. Ne, jako já. Ale nejdřív musíš ty s motorkou, ne motorka jenom. A mě se smál, a mě se smál. To dám stylově. No, idiota. No honem, hop, a hop. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Jo, jo, jo. Hele, hele, jak poletí, jak poletí? Poletí motorka nebo Markus jak první? Ani hovno. A nebo oba najednou. Víš to, jo? Vidím, vidím. Takhle se jde stylově. Jo, jo. Víš, co je super? No. Já si sem nahrnu ten píseček. Bo. Aha. Já tady čekám. Pokus číslo 2. A jdem na to. Je to o to překonat strach. Překonat strach. Jsi se zase lék, ty vole. Ne, ne, ne. Si říkám, je to o tom, překonat strach. Celou dobu, vole. Jo, a tady se lekneš, když to přejedeš, vole. Ty vole, normálně já budu stát spíš tady. Aby si se tolik nebál, vole. Odvážný, kurva, Juro. Pojď. A hop. Bacha, bacha, dobrý, dobrý. A jeď. Pustí.
si stopnu, vejď, vole! Přidej, přidej, přidej! Tak si idiot, ty vole. Já? Ty vole, když tady dvakrát stojím, tak to přejedeš, stoupnu si vejš a on spadne, ty vole. Přejedu, vole. No není tady krásně. Krásně mi teče benzín, vole. Koukám. Ale ty vole, to teče po válci, vidíš to? Protože mi to teče tady tudy. Jo, už ti to teče, vole, už to přes masku. Je to zvednout. Já jdu na tvojí stranu. Brza! Ty vole, já nejsem zvyklý, že tam máš ten blástr, ne? Já tam chytil a ono nic, ne? Ty tam máš ten blástr skurvený železnej. No mám. No já jsem tam nestrčil tu ruku, ne? To pojď pryč, vole. Já musím nahoru, ty vole. Já mám asi odřenou prdel, kámo. Já jsem se praštil o tu cihlu, co je tady. Tady o tu. Ty vole, já už nemůžu. Můžu se obchytit za motorku? Ne, jak pojedeš taky, vole. Nejlepší posuzovat kopec je podle stromů. Protože stromy rostou kolmo k zemi, že jo? Takže tady to máš, ty vole. Nevím, 45-50 stupňů. No a ten panel může mít, ty vole, nevím, 80, no to ne, 70. 70 stupňů, no. No a ještě na Erzberg musíme potrénovat. On je hodně strmej, ty vole. Zavejš! Takže ještě rychleji se musí. Jo. Ale líbí se mi tvůj přístup, jedeš pro diváky. Jo. Tak diváci mi teď pomůžou to sundat dolů, vole. A myslíš, že ti kovy s tím pomůže? Ne, ten se na mě vysere. Ale snaží by bylo jí dostat nahoru. Přestaň. Vůbec. Ale je tady krásně, já jsem to zrovna říkal teďko. Tyhle nezvár. Ptáčkové zpívají, výhled je tu nádherný, Markusa jak tu čtyřta kvorká, vole. Ještě jednou, vole. To nevytáhneme nahoru. Můžeme se dolů, no. Kdyby aspoň to přední kolo bylo zatím, vole. Já jsem bylo nahoře, já jsem měl nechyt, vole. Pozdě, vole. Tak ty bys si taky nechytal, vole, když vidíš. Ty vole, já bych se v normálně život obětoval, no pro to. Jo, pro mě, jo, to ty určitě, ty vole. Bych tam skočil, ty vole, šipku normálně pro tu motorku. Podívej se, jo, vole. Ty jak to děláš, já to nemám vůbec, vole. Protože já jezdím kudlu, že jo? Proto tady už půl hodiny sedíš, vole, já se tady snažím o výjezdy. Ty vole, já jsem tě dvakrát vytáhal, ty vole. Víš, jak já to fuška to vlez nahoru, víš, vole? Vím, no. Teď mi řekni, jak to zvedneme a sundáme. No má do ní takhle kopnu, ona sjede. No jasně. A tak, aby se nic nestalo? Normálně takhle do ní kopnu, ona sjede. Co zkusíme? Kopnout do ní? Ne. Chceš furt kopat, vole, do mojí motorky? Držím. No. No tak. A tuto sížet nebudu určitě. Ale já jsem ti mohl jako pohodit ještě. Já ti podržím prdel. Jo, tak tady jsi podržel. Ty vole, já se normálně válím víc, než když jezdím, ty vole. Držím a hoď si předek dolů. S bohem, Markusáku. Ne. Teď ho táhneš sebou, ty vole. Ty vole, to bude tlama. Jo, takhle. Já to úplně čekám, že tě to převáží a ty půjdeš na Supermana, ty vole.